Tam je henchman v modernu. Ten týpek to dipnul. Takzvaně. Karmita, jdu. Tady se bude. Tady jako je Ferdos. To je někde? Bubák, to je bubák! Ježíš, bubáku. To nice. Nahit, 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 leže nahit. Editně ty koko, ježiš. A dost, já jsem chtěl pickaxe, no. To dělal buba. Tady další, další. Ale bro. Skyler. Oh shit. Já potřebuji to. Bacha, bacha, bacha. A tak to trio. Krikli. Oh, na 3 metry, oh shit. Klip. Tak je prosím se to. Randis, jdu. Tak mě nemo. Jenom matro. Nice, karmě to mohl zřít, jo. Nabíhá mu. Halo, kde je? Kdo to je? Kamo! Nice, bro. Jdu griftu. Nejdu griftu! Reno, kamo, leží, já tě zajebu. Ona jsou typce, vole. Já jsem dead, pičo. Ten tvoj? Oh, double ding! Oh, ding, ding, ding! Pohle, toho se kroknu. On se nemíš jak vyvat, ten typek. Krakli, ta učitelka. Bílý, bye, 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 bye. Dead. Teď máš na? Já nevím, kde je kámo, ale... Všechni, šek, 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 mám ho, mám ho, mám ho. A tohle vlastně nevidím. No tak šokuj ho pryč. Tady je, no ale jakože ty jsi zašokuj, až šiknul, ne? Nešiknul. No. Ty z něho dodělal? Ne, 20 white, to tebe. Já dávám větší damage, jo. Jeden do 170. Krklej mu. 60, a krklej! Ta s tou čepecí je krkla. OK, dal mě shiton. OK, dostal jsem hard shiton. Oh! Get bullet! Manu, v jaký jsem zkup? 125? No. Come on, jenom totální shiton, viděl jsi tady, no. OK, bro. Spektíš, ani nespektíš. Kam to byly totální tryhardy? No, maestro. A ne, jo. Ty pičo, ten loot? Ty pičo, ta zóna? Kam mi tam necháte bacon? Kam to jste? Spas mi to čárčky. OK, lidi, jsi dumb. Nice, já mám bounce pad. No, já taky, no. Tak, tak ne, však bounce pad už tady a dolítnem k těm smrtvolám. Nejdu pro to, víš to doufám. No to jsou oni, vole, učí se. Koko tě napáčka. Neholdi fur. Kamo, zase nej dílej na tom spasu. Bílej! Dead! Nice. Já plavu. To jsou boti legit. To jsou, ale jsou napáčka. Krklej! Her do zóny, vole. Já nemůžu bloomfightit tyhle. Kurva, Brax si nahrál ten Reesa do prdela. Počkej. Brax?
Ok, docela jsem si pomohl, ty vole. Oh, ne! Oh, holy shit, uf. Díky. Sorry, musel jsem. Tak to jedno, pojď, no. Už to ani mám spolu. Tamhle typek, já vezmu kanistr. Čum na mé hápka, musím jít do zóny. Jo, u mě je typek. Potřebuji ho zabít, anebo musím jít do zóny. Ne, já dostanu bulí. Ok, tak nic. Ne, 105 sniper. 50? Hej, pojď hodit to sniper, on je solo. Do 105. Tak. Sniper, kok to. A to ti vlá, taky máš sniper. A je tamhle. Bílý! On se bouncuje tamhle. Tak. Pane, jo. U mě je hrozně lidí, co se dá holdit. Kok, musím pojít. Jsi jeden, no. Kreklej, da. A ještě tam... Tam byla ještě učitelka taková. No to byla ta syrena. Aaaa! Oh, za náma! Jo. Jsem dead. 31? Máš jiný 3 zase snipu, chápeš? No to 5. Dělá. 66 bajt. Tam jsem kreknutej, já nemám hapka. Až jsem mega slavý, no to je jedno, až opuším. Až jsem mega slavý, má jenom snipy. Jedno 166 bajt. Do. Poklej. Dead, má tu shotgun, bachle. Pojď sem. Nějaký hapka. Jo. No, tady jenom minička. Kde on? Tady jenom mám shotgunovala. Tady. Ok, tady je někde za náma, ne? Jo, tady. Bacha, vprava jsou snipersi. Hop. Krek. Ty piča. Jsem vyskočil, omylem. Ty vole, jak jsme ho dali, ale? Ty vole, že mi se vám zhytlo. Jenom spamoval. To uholdíme. Musíme, ten má hlapka. To co pije? To vepil. Hoří. Že to jsou ti boti, kámo? Ty co byly v tom? To mlejze. Musí dostat ohněm, ne? No, nedostávaj. No, tam ještě brikový, tam. 26, no? Aha. Hráku bro, nedív se, že to máš hlou. No to je krklej 26 white. Krklej. 1.26 white. Jdeme. Já tam hodím kanister na jejich baseku potom. Pojď. 5 sekund, nepočkej, 5 sekund do koule, 5 sekund. 3, 2, já to hned hodím, jo? 3, hážu. Pět modrý. Kámo, ok, mě sprejou nějaký kokoti. A vidím. Je 105 jeden, si chcete sprejou. On se furt neuklidní, ale. Bro, sklidni ho. Čau hráku. Uklidním, kámo. Hráka ti vždycky ráno hledám někde na Discord, nebo něco, ty nikde nejsi. 105? Už tak jsem netrefil. Pomoc! Ok, tady vyskočili dva, u mě to jebu. Nechápu, jak jsem netrefil, by the way. Nechápu, jak jsem netrefil, kuchto. To taky nechápu. Krkl jeden, 35 white, ten co jsi ho odhodil, pojď ho. Co si chtějí pro ten medkit, kurva? Já tě vezmu. Píči, hoď mi ho, prosím. Nice. 45. Kurva, on zdrhne. Už jdu. To mě v boxu zase, já. Krklej, na ňouma to tam. Měl mix. No. Furt skáču do boxu, kámo. Kámo. Patřou matro. Tady, pojď. Jdu in! Ježiš, to byl můj edit. No, nevadí. Dead. Poklej. Co fuck, jak se zajebal? On prošel! Chápeš? Máš bounce pad? Nebo něco? Ne. Kurva. Tady na levou budou týpce, abych nehodil. Nebudou. Plavou. Jo, vidím, tady. Kámo. Jakou šípku si skočil? Čekat. Ať
tady. To 5? Na marku? Ukaž nožičky. Ježiš, ty jsi magor. Ne, kdyby ho tam neodestal. Tamhle pojď hodit, on je nahoře. Au, pičo. Takže já dostávám tady těch kokotů. To dělaj, teď nemůžu mít masu. Pojď hodit ten haj. A jo. Tomhle teď bych mohl najebat. Sám, kámo. Počkej, já tomu hledám snipe, kámo. Tak. Dead. Dvajra. Do zóny, prostě, nice. Ne, mě podkopal. Kamu? On can people an ultimate high. Píči. Nemám. Dead. Já aj tak rajta. U mě se 70. Krkoj. Dead. Nice. Matra do. Oh, nice. Kuk. Minus to. Nice, co, last 2. Jo. Kdo to člověk dal? Nemůžu mít tady k matra, oni strašně dělali ty boxy předtím. A nekillil nikoho. Já jich zavidím, to je světy jak svině. Na hit jeden, umře na zónu. Nice. Den na zónu? Dead, já nic nevidím, já nic nevidím, já leží nic nevidím. Okay, to je pejn, jak svině. Let's go! GG, 25 kg. Ve dvou. 26.